Káťa Pěti. Já jsem moc rád, že vás mohu přivítat v Praze, protože váš román Porodní bába vzbudil skutečnou senzaci. Ahoj. Jsem ráda, že jsem tu. Děkuji. Já jsem se o vás dočet, že zpíváte v punkové kapele, že jste režisérka animovaných filmů a spisovatelka zároveň. V které té roli se cítíte nejlíp? Tak určitě ta spisovatelská role je pro mě momentálně nejdůležitější a je to něco, co mě vlastně i živí. A hudba pro mě byla vždycky spíš koníček a způsob, jak trávit čas s přáteli a jezdit na turné. Animaatiosta voisin sanoa, että esimerkiksi Jack Kiräinen on lempihahmojani ja myöskin Jan Svankmajer on innoittanut mua taideanimaation puolella. Co se týče animovaného filmu, tak musím říct, že miluju Krtečka a také jsou mi blízké Švankmajerovi filmy. Když jsem byla mladá, tak jsem nevěděla, jestli se chci stát malířkou nebo výtvarnou umělkyní nebo spisovatelkou nebo dělat filmy. A tehdy jsem znala vlastně jenom Disney kreslené seriály a když jsem objevila českou animovanou tvorbu, tak to bylo něco úplně nového. A chtěla jsem dělat vlastně něco, co by spojovalo všechno dohromady. Když jsem nad tím naším románem přemýšlel, čím je tak silný, tak zaprvé je to těmi okolnostmi, když se odehrává, ale pak hlavně tím, jak láska dokáže vlastně potlačit rozum a vede toho člověka i tam, kam by normálně nešel. Jakou vy s tím máte zkušenosti? Opravdu láska tak silná emoce, že člověku takto změní život? To je legrační, že se na to ptáte, protože s tím zkušenost opravdu mám. Když i při psaní toho románu, tak jsem čerpala vlastně hodně ze svých vlastních pocitů, protože jsem se v životě zamilovala opravdu jenom jednou, skutečně a velmi silně. A ta věta, která se v Porodní bábě v tom románu opakuje, nebo kterou opakuje ta hlavní hrdinka, tak to je věta, kterou jsem si sama kladla a to je, když toho muže získám, jiného nepožádám. Taky jsem chtěla popsat nebo vylíčit lásku, která jde za hranice veškerých okolností, která je vášnivá a tělesná a zároveň odhlíží od nějakých tělesných nedostatků, jako jaké má třeba ta hlavní hrdinka. Takže ten čirý cit. A láska může být také hodně nebezpečná, protože se svým způsobem odevzdáváte tomu druhému člověku a na pospas a otevíráte vlastně zcela. Vy jste té hlavní hrdince pohledla hodně hluboko do duše, abyste jí porozuměla. Nelekla jste se někdy sama toho, co tam vidíte? Je to určitě, nebo určitě jsem se bála, co tam najdu, to je pravda. A je vlastně to psaní samotné je dost nebezpečná věc, protože se dostáváte, nebo vytváříte vlastně, nebo existují vedle sebe vlastně dvě skutečnosti, nebo dva světy. A nevždy je lehké, když se dostanete do jednoho příliš hluboko, nevždy je lehké se vrátit zpátky.
finské dějiny nepatří také k těm jednoduchým. Já myslím, že zrovna tak jako český národ si nese určité trauma, třeba z Mnichovské dohody, tak i u finského národa je něco podobného. Jak přijali finští čtenáři vaši knížku právě v tomto kontextu toho příběhu? No, druhá světová válka byla vlastně dlouho, do současnosti mluvit o ní bylo tabu svým způsobem, takže tím románem určitě nabourala nějakou otázku, o které se nemluvilo. Když třeba ona byla ještě mladá, jela do školy, tak ve škole vůbec se o těchto věcech nemluvilo, vůbec o tom, že by Finsko bylo spojencem Německa. Vůbec nikdy nezaznělo, nebo o tom, že se spálilo Laponsko. A to trauma trvalo hodně dlouho a ještě dlouho po válce se například na spoustu žen, které se nějakým způsobem zapletly s Němci, tak se pohlíželo svrchu nebo opovrhovalo. Po válce už to zase bylo trošku jinak, protože se Finsko spojilo se Sovětským svazem a tady je trochu rozdíl mezi Finskem a Českem, protože v 68. my jsme byli připojeni násilně, ale oni se vlastně Finsko jako za to, že získalo určitou autonomii, tak se samozřejmě muselo navázat na Sovětský svaz trochu jinak. Ekonomické. Porodní bába byla zfilmována. Jak jste spokojená s tím filmem a podílela jste se i na scénáři? Na scénáři jsem se podílela, ano. Moje první verze byla ale příliš dlouhá a režisér řekl, že by z toho byl 6-hodinový film, takže museli jsme hodně škrtat. Pak jsme měli 3 různé konce. A nakonec ten konec je úplně jiný než v knize. Jsem moc ráda, že kniha byla zfilmována. Samozřejmě, že jsem jako si přála, aby zfilmována byla a byla určitě. Všichni se zapojili celým svým srdcem, ale je pravda, že je to jistým způsobem v hollywoodském stylu. Ale je pravda, že také to, že režisér obsadil do hlavní role svoji vlastní ženu, takže ta láska je přítomná i v tom procesu tvorby. K tomu filmu bych ještě ráda dodala, že je mnohem černobílejší než kniha. V knize jsou všechny postavy mnohem ambivalentnější a nejsou čistě dobří nebo zlí. Ani tam nevystupují vyloženě postavy, které byly typizovány nějak Němce, Rusy nebo Finy, ale jí šlo hlavně o to vylíčit člověka jako takového. Člověka, který se ocitne v nějaké situaci, neví, co se stane třeba zítra a nepatří vyloženě na nějakou stranu. V tom filmu je to trošku zjednodušené. Teď ještě k vaší poslední knížce, Sběratel dýmek, ta vyšla v češtině vlastně před několika dny. Mezi čtenáři se ještě moc nedostala a vy jste zvolila formu povídek. Proč povídky a souvisí nějak s porodní bábou? To je můj povědomost, když se to večekli, když se Joštinském, tam byla Luky, ale Román je, povídky jsou mnohem náročnější. Román je takový jakoby velký čuník nebo prase, velké zvíře, které to sebou valí, které vlastně valí celý ten příběh, jako by před sebou, řekněme. A povídka, tam je potřeba
hodně se zaměřit na tu formu a hodně se hlídat. Je to spíš jako zvířátky, které se vybírá, jako třeba srnec v krmelci, jako co si vezme. Ta sbírka povídek má jistý předobraz nebo inspiraci v Decameronu. Všechno jsou to povídky, které spojuje vlastně pobřeží severního ledového oceánu, kam připlouvají ty dýmky, a vzniklo to v podstatě podobně, protože když jsem se jednou procházela po odlivu, nebo za odlivu po pobřeží z moře, tak jsem viděla, co všechno vyplavilo, a našla jsem tam právě kus dýmky a přemýšlela jsem, co máme vlastně jako lidstvo nebo lidé společného. Napadlo mě, nebo samozřejmě vyprávění příběhů, a napadlo mě právě, že také i kouření, a že je to jako něco, kouření dýmky, jistým způsobem takový symbol podobnosti, lidské podobnosti, co lidi spojuje. No, já už tím, že pocházím ze severu hodně, tak mi přišlo nějaký dobrý nápad napsat nějaký román nebo příběh o městě, ale naopak jsem šla na sever, jak nejvíc to bylo možné, že na pobřeží severního ledového oceánu. A co je také zajímavé, že spousta autorů začíná třeba básněmi, pak přichází k povídkám, pak k románu. No a u mě to bylo přesně naopak, takže román, to povídky. Ale je pravda, že když jsem nakladateli navrhla, že by příští kniha mohla být sbírka poezie, tak se na to moc netvářil. Děkuji za tento milý rozhovor. Přeji vám, aby všechny budoucí lásky pro vás byly jenom obohacující a nikoli traumatizující, a budeme se těšit zase na další vaši knížku. Já myslím, že v Čechách jste už doma a že zde máte věrné čtenáře. Děkuji.